Startovní pořadí 13 patří také dvojici, která toho v rámci Equiservice Amateur Tour zažila poměrně hodně. Dvojice v barvách jezdeckého klubu Šlovice. Viktor 4 a Diana Zajíčková. Dvojka drží, zatím je to bez chyby. Otázkou je, co udělá, jak si poradí tato dvojice s nástrahami kombinace s lokem Subli. I kombinace drží, vypadá to, že bychom se mohli prostřednictvím dvojice Viktor 4 a Diana Zajíčková podívat do rozeskakování po druhé v rámci dnešního finálového kola Equiservice Amateur Tour. Stalo se tak, bojujeme o první místo průběžného pořadí. Zatím vede Tercier a Nikol Polášková. Dvojice ta dokončila s jednou chybou. Chybovali právě na překážce s logem Kolovrat Junior Cup. V tomto případě ale překážka a Diana Zajíčková zrychluje. Viktor 4, Diana Zajíčková. Možná si jedou pro průběžné vedení. Diváci se probouzí. Tribuny se chystají aplaudovat. Je to tak!